Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je předseda hnutí SPD Tomio Okamura, ale na začátku hned musím říct jednu důležitou informaci. Vzhledem k tomu, že je pozván pan Okamura do dnešního pořadu České televize 24. Ano, události komentáře. Události komentáře, takže musíme končit za 10 minut 9 aby stihnul tu českou televizi. Má toho, opravdu to má na knop, ale nechtěl nás nechat ladem, takže to musíme udělat takhle. Do, za 10 a nebude tedy tu dneska žádný dotazy, nebudou dotazy, nebudou odpovědi. To až příště. Tomu jo máme za sebou senátní a teda volby do třetiny senátu a krajské volby. Jak hodnotíš z pozice SPD volby? Tak přeju krásný večer. Moc děkuju za přeju krásný večer i tady divákům, kteří se dívají live. A já bych chtěl na úvod velmi poděkovat všem, všem voličům SPD, že jste přišli k volbám a že jste nás podpořili. A díky vám máme hezký výsledek, protože SPD skončilo na čtvrtém místě počtem hlasů. Počet našich mandátů se zvýšil z původních 18 krajských zastupitelů na 35 krajských zastupitelů. To znamená, máme přibližně 100% nárůst a já si myslím, že, že se potvrdilo, že SPD je, je v podstatě jedinou vlasteneckou stranou, která má reálnou volitelnost do krajských zastupitelstv a do poslanecké sněmovny. A já bych chtěl v tomto ohledu vyzvat i ostatní vlastence, vlastenecké subjekty, kteří volili třeba jiný subjekt anebo jsou členy jiného subjektu. Teď bude mimořádně důležité se sjednotit a sjednotit se pod vlajkou SPD do vole, do, pro volby do poslanecké sněmovny. Protože, já bych si dovolil vysvětlit, proč. Protože ve volbách do poslanecké sněmovny platí při přepočítávání mandátů takzvaná hontová metoda. Dontová metoda, A ta způsobuje situaci, že ten, kdo má výsledek co co přes 10%, tak se mu připočítávají k kocientem více mandátů. Právě proto jste zaznamenali, že hned po volbách vyhlásili strany takzvaného demobloku, to jsou ty pro, uníní, pro imigrační strany, takže hned vyhlásila ODS, KDU, ČSL a, a TOP 09, že plánují vytvořit jeden volební blok pro volby do sněmovny aby dohromady právě dostali třeba 15% a zároveň jednají o druhém bloku Piráti a Stan. Mm, mm. A opět, aby získali třeba 15% a více procent, aby se jim to sečetlo, ty hlasy. A tím by mohli v součtu, právě díky té Dontovi metodě, která platí, že tou Dontou metodou se přepočítávají hlasy voličů, tak by mohli v podstatě v součtu získat tu 101 ve sněmovně. A to, jak asi uznáte, by byla absolutní katastrofa pro vlastence, protože kdyby ty, tyto strany, tyto dva bloky, právě díky té přepočítávací metodě, získaly většinu ve sněmovně, tak v podstatě to znamená konec svobody a suverenity České republiky a v podstatě to znamená přijímání migrantů, řekněme si to na rovinu. A ale ve velkém. A ve velkém. Takže, takže my se k tomu musíme postavit tak, že musíme za každou cenu, samozřejmě v dobrém slova smyslu, se zasadit o to, aby ten takzvaný demoblok, tyto strany, ta TOP 09, KDU, ČSL, Piráti a další, aby nezískali tu stojedničku. A tím mu, toho můžeme dosáhnout pouze v případě, že nebudeme číštit cíly. To znamená, že ty zbylé strany mimo tento demoblok získají tu stojedničku. A proč? Já bych ještě v tom výkladu krátce pokračoval. Tady je právě problém v tom, že ty volby ukázaly, že v podstatě stoprocentně volitelné strany do sněmovny, že ty krajské volby vždycky už absolutně signalizují úspěšnou stran pro volby do poslanecké sněmovny. Takže ty volby ukázaly, že v podstatě tu jasnou volitelnost pro volby do poslanecké sněmovny mají, mají, mají čtyři strany. Jsou to Piráti, ODS, Hnutí ANO a SPD. A naopak ukázali, že ty strany, které budou mít velký problém nebo se spíše mm, budou obtížně dostávat do té silovny no. a jsou na hraně, tak je ČSSD a KSČM. V podstatě ty by za tohoto výsledku neuspěly dostaty. Ten výsledek, co oni ukázali, tak byl pod 5%. Pod pět, uh, takže tyto dvě strany by se nedostaly. A samozřejmě, uh, voliči, uh, volební výsledek například trikolory, tak ten v podstatě nemá smysl ani komentovat, protože v podstatě ten výsledek ukázal, že ta, šance, že, ta, že ta, strana, a to neříkám nějak, jako, nějak soutěživě, je to prostě fakt a shodli se na tom už úplně všichni, že v podstatě trikolora nemá šanci se vůbec do Simony dostat, protože už ty procenta nemůže nahnat, protože nemá odkud ani nahnat a tak dále. Takže takže teď zpátky k tomu, proč o tom hovořím, že v podstatě budou tady dva bloky, takzvané ty sluníčkářské bloky, ty, ty pro unijní, ty pro imigrační, a pak tady v podstatě už zbývají dvě strany, a je to hnutí ANO a SPD. A právě proto, že je tady ta Dontova metoda, tak vlastně my si už nemůžeme dovolit roztříštit rozčít, jakýmkoliv způsobem síly, nebo skutečně ten demoblok způsobíme situaci, že Demoblog bude mít 101 a víc. Ano. A způsobí, vlastně to máme jenom my vlastenci, to máme v rukou. Jenom vlastní neodpovědností a vlastním politikařením a vlastními osobními ambicemi jednotlivců můžeme způsobit situaci, že v podstatě to bude katastrofa pro vlastence. To by byla katastrofa, tak... protože si musíme uvědomit, že třeba Piráti, kteří měli raketový nástup, takže to je muslimská strana. Vždyť v Belgii, Bruselu v myslím, je sídlo evropské pirátské strany a šéfem je muslim. Oni jsou ty pirátské strany po celém světě rozstříštěny. Na Manhattanu, na Manhattanu v New Yorku je sídlo hlavní a taky to vede muslim. Takže tím, že lidi volají pirátskou stranu a piráty, tak volej v podstatě migraci sem k nám tak pro Tak v podstatě islamizaci volí. Tak už a, se, ty, kteří budou a, budou, budou piráty, ať se už učejí šaria, ať si ženský už zkoušejí burky. Tak, a takže já jsem chtěl říct, že proto já opakovaně, abych to nějak uzavřel, to je, tuhletu otázku, já proto ještě znova a znova prosím všechny, doslova prosím, protože mě jde o budoucnost České republiky skutečně, a proto tady za to taky léta boju a nechávám nechám se omlacovat zleva a zprava. Prosím, pro ty sněmovní volby, jo, pojďme pod hlavičkou SPD, protože jinak to fakt skončí díky té přepočítávací metodě katastrofou. Mimochodem, tím jsem i odpověděl na otázku: Mě se někteří občané ptali, proč se vlastně ty strany tzv. demobloku chtějí sloučit do těch dvou bloků. A tím jsem právě odpověděl, protože je to tou, to tou přepočítávací metodou, která je pro sněmovní volby. Která zvýhodňuje větší a subjekty. A nebyla pro krajské. krajské to není, pro sněmovní volby. Tak, a teďka. No tam je ještě vyšší ten kvocient. To znamená, že chci říct, že a teď problém je, protože ještě to musíme vzít z druhého soudku, že u sněmovní voleb a to, občané jsou o tom velmi dobře informováni a řeší to, aby nepropadl hlas. A to je právě díky té metodě, nebo kvůli té metodě, ne. je zcela klíčovou věcí, aby nepropadl hlas žádný. A automaticky propadne hlas strany, která v podstatě nemá šanci se dostat do sněmovny, nebo tu šanci má velmi malou, když budu kulantní. A proto v podstatě v těch sněmovních volbách je velmi důležité, aby jsme všichni zkousli i třeba nějakou osobní antipaty. Třeba někdo nemá rád okamuru, ale je vlastenec. Tak e, myslím, že pro ty krajské volby, pro ty komunální, tak tam, to, tam je to v pořádku, když si třeba každý volí, tak v pořádku je to svobodná volba každého občana. Ale u těch sněmovních voleb, když propadnou hlasy, když se budou volit subjekty, které prokazatelně nemají šanci se dostat do sněmovny, nebo ta šance je minimální, což už ukázali krajské volby, to už jsme probrali před chvílí, to je to prokázali, to si o, o tom, co říká Okamura, může každý myslet, co chce, ale čísla voleb ukázal. Čísla ukázali jasně, prostě ano, ano. kdo má tu volitelnost jasnou a kdo v podstatě ne. A... A teď si vemte, že když právě by třeba někdo volil konkrétně třeba nějakou stranu, která nemá šanci se tam dostat, tak automaticky ten hlas propadne a posilují se právě ti Piráti a ta ODS. -ka. Pozor, jako, protože ti, ti, v tom bloku, ti v tom bloku a posiluje se mimochodem i Andrej Babiš. Jako jo. To znamená, je velmi důležité, aby u těch sněmovních voleb se lidé, co mají tu nosnou myšlenku k nějaké straně, to znamená vlastenectví, nehledě na jméno té strany a nehledě na Okamuru, tak se je nutný se vlastně v podstatě sloučit pod jeden, aby všichni volili v podstatě, pokud možno, ty hlavní představitelé. Protože jinak se ty hlasy propadnou u, těch, těch stran, co se dostanou. A posílí to tu politickou konkurenci, paradoxně. T takže, to, takže dopadne to přesně tak, že původně třeba dám příklad, vlastenecký smíšlející smýšlející člověk bude volit třeba nějakou malou straničku, která je vlastenecká, Nechci vůbec říkat konkrétní jména, protože já tady nechci, já chci spojovat, nikoli, rozdělovat, takže ani na mě nechtějte nějaké jméno tady, to si každý určitě má přehled. A a vlastně, on, vlastně v dobrém ten občan zvolí třeba stranu, která má, má ve volbách 2,5% nebo 3% tam měla. A říká si, no já, to, já, já ji zvolím, protože nemám rád třeba SPD a Okamuru, nebo zkouším se No jo, jenže ten hlas propadne s velkou pravděpodobností, nebo propadne. A tím pádem ten hlas se přerozdělí ano. přesně tomu opačnému politickému spektru, jako protože SPD tam, se, se dostane jediné a pak se dostanou třeba dva velké bloky, ano, a třeba i další. Takže vlastně je absolutní pravděpodobnost, nebo to tak je, že i v tom přepočítání se tři čtvrtiny z toho hlasu přerozdělí politický konkurenci v úzovkách, v tom přepočítávání, a jenom čtvrtina se jakoby přerozděluje směrem ke SPD, to znamená paradoxně tím, pro, tím propadlým hlasem ten vlastenecký občan volí, volí vlastně Piráty a ODS a vlastně ty, který nechtěl volit, proto u těch, u těch voleb je prostě je, uvažuje se úplně opačně, uvažuje se takhle jinak než u těch krajských a to. A je strašně důležitý, abychom zkousli, překousli prostě jakýkoliv výhrady a podobně a jednou už je řekli jasně vlastenec anebo ne, prostě p, pro úlíní a tak dále. A, a, v podstatě se rozhodovali podle tohleto, jinak je to prostě celý v pytli. Celý a teď je velmi důležitý údaj. V roce 2017 při posledních parlamentních volbách Vlastenecké strany, ty malé, které se tam nedostali, věnovaly těm nevítězným stranám 5,2 všech hlasů. Ano, ano, bylo se sešly všechny ty, ty, ty malé strany 5,2. Vy jste měli jako SPD necelých 12 Necelých kdy... 11 Necelých, pardon, 11 Kdybyste dostali 5,2 tak, má, tak jste druhý nejúspěšnější. No tak jsme druhý a bez nás by nešlo sestavit vládu. Ne, přesně tak. Jako jo. A, a teďka... to je ten důvod, proč nevolit ty malé strany. Kvůli těmto pěti procentům všech hlasů. které který se potom dostali, dostali těm ostatním. Tak, takže jsem chtěl říct, že to není to, co, o čem si tady vyprávíme, proto říkám ze zcela vážnou tváří a opravdu jako zcela seriózně, to není, že bychom měli něco proti malým stranám. My Jako naopak, když je to demokracie. Ale teď se musíme ptát, jestli teď si vemte, jak tady čtyři roky trpíme. Andrej Babiš přijal Istanbulskou mluvu, migrační centra se budou budovat čtyři příští rok. A, a, a to je ten, už na to vyhlásili 95 milionů. Já nevím, jestli se spokojení s těma vládníma nařízeníma, které tady jsou, a tak dále. A vlastně všichni zoufají nebo zoufáme, že by to mohlo být trošku jinak všechno a podle nás, podle našeho programu. Ale teď jsme k tomu měli krůček před třema rokama. Krůček, kdyby se všichni, všichni vlastenci v podstatě se spojili pod tou hlavní, hlavní stranou. Prostě myslím, všichni voliči, je to škoda. To zná teďka za rok. Já znovu tomu vyzývám a, a prostě biju na poplách, protože teď ta situace se vyrýsovává ještě o něco hůře, mi připadá, než před těmi třemi ano, lety. mnohem hůře, a... ale to vidět, už na krajských volbách. Ano. Ano, vyhrálo v, vyhrálo v deseti ze třinácti ano. krajů, ale bude mít jenom tři hejtmany a v sedmi těch krajích, kde vyhrálo, se spojila tady ta koalice těch demobloků a pirátů a vyšakovala vítěze těch voleb. Přesně vlastně. a takhle se. A takhle to chystají už i na ano, sněmovní. Chystají volby. to na sněmovní volby. Je to tak a nebuďme naivní, já v té sněmovně jsem, já přesně vím, jak to chystají a co chystají. Ano. A když se to děje pár metrů ode mě doslova, že jo. A e, prostě celá klíčový bude, já vás jenom poprosit, ty volby jsou přírok, jenom nad tím prosím přemýšlejme, já, já nechci někoho teďka tady už víc jako, jako tlačit, jen nad tím přemýšlejme, Ale prosím. Ale budeme o tom během toho roku ještě hovořit. No, no, budeme o tom mnohokrát hovořit, protože ta situace bude čím dál vážnější. Proto já znovu vyzývám všechny vlastence, abychom si přesně jak udělal Jarda Foldina, vstoupil do SPD, přesně jako udělalo hnutí za lidi, což je úspěšné moravskoslezské hnutí, které má i starosty, má, má zastupitele, mimochodem starostu Mošnova mají. No tam je to letiště, ne, je že letiště, ano. No a plně se integrovali do SPD, stali se našimi členy a už za nás kandidovali. Tady není moc prostor vzhledem té Dontově metodě, o které jsem hovořil, té přepočítávací metodě u sněmovní voleb, pro pro nějaký, pro nějaký politikaření. Prostě ta matematika hovoří jasně, jasně. Můžeme si stokrát říkat, že je to jinak, ale je to tak. A mimochodem, ty si dal příklad sněmovní volby, ale vzpomeňme na eurovolby. Právě kvůli tomu, že se rozšíštili hlasy, ano. tak my jsme přišli o, o další mandát europoslance. Ano, ano. A uh, protože, protože prostě v tu danou chvíli uh, my si vlastně, tady bylo nějaká ta už nevím, ani jak se jmenovala ta strana. Byla to strana, co, co v součtu zase ty vlastnické strany dostaly asi 2%. V součtu prostě několik těch malinkých vlastnických straniček, o kterých které už jsem delší domů ani neslyšel, tak uh, oni jsou slyšet vždycky jenom chvilku před volbama. tak, uh, tak uh, A to nemyslím nějak pejorativně, ale uh, tak v součtu měli 2%. A nás vlastně připravili, protože jsem vyzýval k tomu, prosím, teď jsme nasadili kandidáta Ivana Davida. Jo, Hinka Blaška, teď Ivan David, ty to nebyl typický kandidát SPD, byť byl naším členem, nebo je naším členem. To byl člověk, který, ho, který je volitelný pro, K, pro voliče KSČM, pro, pro voliče ČSSD, i pro voliče Hnutí Ano do znační části byl prostě volitelný. Je to odborník. My jsme schválně nasadili lídra, já jsem přeci šel s těm požadavkům, který není nějaký úplně, úplně nebyl spjatý prostě čistě s, SPD. Měl přesahy prostě, byl to minister zdravotnictví. Já taky jsem prostě a vidíte, jaký byl skvělý, jaký je skvělý je Ivan David. Je to nejlepší Europoslanec od začátku našeho členství v unii. Tak a vzpomeňte, jak mi, jak mi řada občanů vyčítalo, ale teď to je bývalý ČSSD. Hmm. Já jsem říkal, ne, to je kvalitní člověk. Je to rozumný, pracovitý, kvalitní, zkušený člověk. A podívejte, že jsem měl pravdu a i kdybyste jste, se, já se tím stojím, že Ivan David je úplně perfektní, perfektní je. Europoslanec, neskutečně pracovitý, neskutečně si domitej A já myslím, že to i zadá vaši posluchačů ale zpátky k tomu co jsem chtěl říct. A utekl nám třetí mandát Europoslance. Pasu. A kdo ho dostal, Topka, aha, že jo, jako přepočítávací metodě, Top 09 tím, tím, že vlastně, vlastně přes, přesto, že jsem o to prosil i na kolenou, prosím, jako zahoďme nějaké osobní antipatie, třeba, že třeba čas vlastenců prostě pořád pomlouvá o kamu, nevím proč, jako jo, a, nebo jestli jsou to vůbec jako vlastenci, já nevím, prostě nějaký anonymní, vždycky jde slyším. A, ale výsledek je, že to oslabí vlastně vlastence, tak já asi už si už někdy říkám, jestli jejich cílem není něco jiného někdy. A v podstatě to posílo TOP 09. No tak jestli opravdu vlastenci chtěli, aby místo europoslance SPD tam byl jeden navíc za TOP 09, tak už fakt nevím, co na to říct. To je strana, která přeci je úplně proti našemu programu. To je vlastně Kalouskova TOP 09. Že jo. Takže, takže opravdu ta debata je vážná teďka šikuje šikujou se na svédém bloku. Hmm. A, já, a pojďme se sešikovat po SPD. žádnou koalici, to už říkám předem, kdyby se na to někdo ptal, Hlejte žádnou koalici SPD s nikým dělat nebude prostě movní volby, protože to pak potřebujeme uh, 5 plus 5, jako 10 uh, To přeci je, to jsou úplně nesmyslný, prostě riskantní kroky. Ne, že bychom si nevěřili, že bychom ně chtěli mít 10 ale hlejte, neriskujme, jako jo, musíme jít na jistotu, musí být vlastnická politika prostě zastoupená ve sněmovně což znamená i z pohledu těchto těch zákonných pravidel v podstatě koalice nelze udělat, protože to, to, by, to, to v podstatě jsou úplně, úplně prostě ohrožující věci. No, takže prostě je potřeba jít pod tou hlavičkou a, a já já to udělám, já dělám přísné kroky, a opakovaně jsem vyzýval přeci k tomu, abychom se spojili. A jak jsem dal už na dvou konkrétní případy letošního roku, v, v, vlastenci to, vlastenci to vyslyšeli, ať jarda Foldina, ať je to hnutí za lidi a, Rádi přijmeme další a další členy. Dávno se taky jedná o to, aby ty lidi v čele těch malých stran potlačili to své ego a uznali, že v podstatě, i když se hlásí k vlastenectví, takže ty vlasti a tomu národu tím, že jdou samostatně do voleb, kde nemají šanci, škodí. Tak a je to. Druhá věc, no. oni totiž taky počítají s tím, že získanou, získají to. Potřebné procento, aby dostali státní příspěvek. Takže za peníze za prodají, a proto jdou do těch samostatně, a proto za peníze, já říkám, zaprodají budoucnost v Země. No, uh, já, tohleto, já tohleto nebudu hodnotit, protože přesně nevím, jako, jak to, jaký jsou pohnutky. V každém případě já si vážím všech vlastní smýšlících občanů, a budu usilovat o jejich podporu. No, no. Já budu usilovat o podporu vás, všech vlasteneckých smýšlejících lidí, protože proto, abychom prosadili myšlenku, prosadili myšlenku vlastenství, prostě musíme udělat dobrý výsledek. Já v té sněmovně jsem, prostě bez volebního výsledku to nejde. A znova tady opakuji, můžeme dělat 100 demonstrací. Vždyť víte, kolik já jsem zorganizoval demonstrací. stál jsem v jejich čele. Jako jo, a na Václaváku, teď si na to mnozí posluchači se určitě účastnili. A prostě mám zkušenosti, dělal jsem i přestupem do sněmovny, jsem se účastnil stovky veřejných akcí, ale prostě ty hlasy jsou důležitý. Jako ta sněmovna, to je jako když hrá, házíte hrách na zeď. Jo, tam prostě stokrát můžete demonstrovat. Já když jsem to viděl na té petici o těch, s těma střelcema, který já jsem mi podepsal mm -hmm. sám, no, proti omezování legálního održení zbraní, teď dva roky to zružení, zružení Legalibe sbíralo podpisy na, a na, pak se to projednalo veřejně ve sněmovně během dvou hodin poslanci tam přišli jenom já a Radek Koten tam přišel za poslance tuším a předsedala tomu paní Válku a ta, protože je, je předsedou hmm. petičního výboru ne protože by tam chtěla přijít dobrovolně no a teď si vemte, to znamená jediný dva poslanci SPD tam v podstatě k tomu nějak aktivní, aktivně přistoupili a pak se to hodilo pod stůl hmm. Hmm. jo to je bohužel dva roky sbírali 130 tisíc hmm. podpisů hmm kolik lidí muselo přijít podepsat. Lid, tisíc lidí hodili počtu. A teď si vemte, že proto já říkám, jediný, co má smysl, opravdu reálný je přijít k volbám a musíme být v té sněmovně a těma počtem hlasů je přitlačit. Ty ostatní strany můžeme při, přitlačit jenom počtem mandátů a tou jednoduchou matematikou následně. Prostě 101, ano, ne, dá se se stavit a nedá se stavit. Mimochodem, mě teda úplně, no tak ani mi to nepřekvapilo, jak včera hlasovala Trikolora předevčírem, nebo včera byla středa, středa je včera, vidíte, já už, jak včera, jsem pořádný sněmovně, tak, tak, už se mi to všechno plete. Tak včera se hlasovalo o tom, zdali se zařadí na program schůze no, ta směrnice Evropské unie no. o omezení legálního držení zbraní. Jediní, kdo hlasovali proti zařazení této směrnice EU, která omezuje legální držení zbraní, byli poslanci SPD. A poslanci Trikolory se zdrželi. Trikolora se zdržela. Jo, to znamená, oni podporují Evropskou unii. Oni plivli normálně do obličeje nám střelcům, myslivcům, legálním držitelům zbraní. No a já jsem k tomu mimochodem, na, i natočil příspěvek. A vůbec ta Trikolora hlasuje zvláštně. Já teda už to víc nechci rozebírat, ale včera se hlasovalo například o pevném zařazení bodu Uh, uh, ohledně zmrazení platů politiků. Zamrazí platů politiků. Aby to bylo pevně zařazeno na včerejší schůzi, protože jinak by se nestihlo. No a trikola se zdržela. No a bylo ještě větší svinstvo. Oni všude v médiích psali, že to zmrazení těch platů politiků vzešlo z dílní pirátů. Přitom já vím, a ty si to o tom tady hovořil, už před dvěma lety, Jste to navrhovali jako SPD? No. To je to je klasika, že když navrhuji něco SPD, tak se to v tisku nenapíše, protože to jsou no. dobré záležitosti. Ale jakmile to někdo vykrade, v tomto případě Piráti, samozřejmě jsou to Piráti, ty mají přece kradení v, v, v popisu práce. Tak se to píše všude. No, děkuju, že, jste, že jsi to takhle, tak ty jsi z toho všiml, že, že, jsi profesionál, že jo, ale, ale, ono to bylo tak, že ano, před dvěma lety hnutí SPD navrhlo zamrazení platů politiků ve sněmovně, zákon. A o našem zákonu se hlasovalo a nikdo kromě SPD nás nepodpořil. Proto to bylo zamítnuto. A to bylo tři roky do voleb. Proto ostatní strany poslanci si chtěli ještě vydělat. Včetně Pirátů. Tehle. Ano. Včetně Pirátů. Ano. Ano. A včetně hnutí, ano, hlasovali, prostě, prostě nepodpořili náš návrh. A teď, protože už je přes jemovníma volbama těsně, takže už si vydělali, už už inkasovali dva a půl roku, mm. a nebo dva roku dalších, prostě vysoké peníze, tak najednou přišli Piráti se stejným návrhem na zamražení platu politiků. Ale zároveň i my jsme podali ten svůj. Znova. No, no, Takže no, jsou no. tam dva návrhy na jednou teďka. Takže já to jen dovysvětluju, že to není tak, že my bychom teďka zaspali. My jsme ho tam taky podali ještě jednou ten návrh. Se o tom, říct tak, o tom. A o našem návrhu se taky hlasovalo. Uh, uh, hlasovalo včera. A uh, domluvili se s nutím ano protože oni to nám to zamítli e, před těma dvouma rokama, tak, aby se očistili, že ten náš návrh hodí po stůl. To je úplně stejný, v podstatě principiálně identický návrh, principiálně, liší se v niancích. A že, aby oslabili SPD, a to je politika, takhle Aha. to funguje, ale pro někoho je to zajímavé, ale jenom vám to osvětluji, jak funguje politika, tak se domluvili, protože hnutí SPD bylo zviditelnění na tom tématu a my jsme, my jsme potom volali dlouho, ne teda v ministeriumních médiích, ale... Říkali jsme to, i na sociálních sítích a podobně. Takže návrh SPD hodí pod stůl. Takže včera nám neodsouhlasili náš návrh SPD na zamrazení politiků, ale odsouhlasili díky hlasu hnutí ano, a i díky hlasům SPD následně, když nás hodili pod stůl, že o našem se jako první. Pozor, Pořád se o našem, o našem se hlasovalo jako první, protože ten náš tam byl jako první totiž. I, i, ten, i teď, teď ten opakovaný. Takže náš hodili pod stůl, následně se hlasovalo za pět minut o, o zařazení na program schůze toho toho, co dali Piráti a s podporou nutí ano. A ten je teda zařazen na projednávání. Takže a protože chtěli oslabit SPD, tak je to, abyste věděli, jak funguje politika. To je prostě politika. A když se právě hlasovalo o zařazení, pevném zařazení na tu včerejší schůzi tohoto návrhu, tak se, tak se poslanci, tak se trikolora zdržela. To znamená, oni, jsou, proti zamražování platu politiku. Já opravdu ty trikoloře už... Já, já to vlastně rozumím, protože je to Bčko ODSky. Protože, protože kdo, taky se při tom hlasování zdržel? Ještě ODS a to 09. a Tricolora. To znamená, to znamená, bylo to hlasování o tom pevném zařazení na pořád čerejší schůze. Já jsem mu k tomu udělal i včerejší příspěvek, jeden z příspěvků na Facebooku. Takže já myslím, že zase dobře, že jste ukazují ty rozdíly mezi náma a tou trikolorou a já myslím, že to voliči hlavně v krajských volbách už vyhodnotili. Tak a ty si byl dneska na jednání u premiéra s panem Primulou ohledně koronaviru. Na to se mě lidi, už když to dočetli v médiích, tak se mě před vysíláním na to ptali. Oni už teďka i psali tady dotazy. Ano. Jak to tam vypadalo na tom na té schůzi, na tom setkání premiéra Babiše, tam byli předsedové všech sněmovních strán, se ano, a ano. minister zdravotnictví Primula. Ano. Tak, co se tam stalo? Tak, uh, to, tak stalo? to je velmi rozsáhlý dotaz a já si k tomu vytáhnu teda tady složku, kterou mám teda, protože uh, já mám zápis z toho jednání, samozřejmě velmi podrobný. tak. Podívejte se, já jsem se k tomu vyjadřoval. Mimochodem, a to za chvíli bude i nahradný, i na mém Facebooku v podvečer kolem 6. v přímém přenosu GT24. A bude to i teďka i tématem. Já budu o 10 hodin v uh, událostech komentářích na život. Teďka Proto, v musíme končit Proto život. právě v 50 musím odjet, protože Ahoj. máte studio ukladná a já pocítím 3 -4 hodinu na přes na Kavčí hory. A ale proberem, proberem si to stručně i tady. No tak. <hý> Podívejte se, já jsem dal přesně ty dotazy, co jsem sliboval. Za jsem se zeptal e, pana premiéra, pana ministra e, zdravotní primuly, jestli, když tedy vytváří ty opatření, jestli to zároveň konzultují i s ekonomi. Hmm. Protože m, já prostě, když to vidím, tak oni dělají na bez jakéhokoliv plánu. E, dělají e, prostě e, opatření ze dne na den a v podstatě čím dál více občanů je zlikvidovaných finančně, sociálně, ekonomicky a vlastně vůbec nejdou ruku ruce s tím ta ekonomická podpůrná opatření. No a světe div se, skutečně z toho jednání vyplynulo, jo, že vlastně vláda vůbec ty ekonomické opatření souběžně ani, ani neprovádí, neplánuje. Neprojednává. No, no pan, a já jsem jim řekl, podívejte se teď, nutí SPD navrhlo přes 40 zákonů od jara, na podporu živnostníků, matek samoživitelek, invalidů, starobních důchodců, zaměstnanců <coughs> středních a malých českých firm. Vy jste v podstatě té všechny hodili po stůl, jsem jim řekl, a oni to ví. Tak někteří nám prošli, třeba zrušení daně z nabití nemovitosti. A teď si vláda osvojila ten náš návrh už teda v létě na paušální daň pro živnostníky, což zásadně zlevní a odbyrokratizuje zjednoduší živnostnické podnikání. Takže dva návrhy SPD se Jeden už třeba prošel zrušení daně na z nabití nemovitosti, což vláda mi na jaře ještě odmítala. Ten zákon už nám tam ležel od listopadu. A, a teďka ta paušální pro živnostníky a některé dílčí věci taky, jo, to je ten antivirus C a takhle. To jsme taky navrhovali my, podpora těch pracovních míst. Jo. A, ale e, problém je, že oni skutečně potvrdili, že vlastně dělají jenom zdravotní opatření a vůbec, vůbec nepřemýšlí nad tím, že lidi přestávají mít peníze, nemají peníze padají do dluhových pastí, uh, uh, přestávají mít peníze na nájem, jo, přichází o práci, uh, přiz, uh, spoustu lidí nemá práci. A, a, vlastně já jsem se ke svému zděšení skutečně mi bylo potvrzeno, což já ze sněmu nevím, že tam ty zákony od vlády nejsou, ne, že nevím, ale jsem se jich na to ještě zeptal, uh, tak prostě to pan premiér potvrdil a ještě řekl, Pan premiér. No, ještě jsem vám chtěl říct, jako na ten můj dotaz, no že, že vláda už nebude mít, uh, uh, už nebude mít tolik peněz uh, peněz teďka na podzim a v zimě na uh, ekonomickou uh, podporu těch, mm -hmm. pod těch od občanů uh, postižených těmi vládními opatřeními. To znamená, ekonomicky jsou všichni postiženi nebo spousta lidí. Proto jo, už nebude mít tolik peněz. Já jsem říkal, pane premiére. Teď říká to bude děsivý věci. Já jsem říkal, se celou dobu říkám, tak škrtněte těch 80 miliard, na nákup těch 52 miliard jsou uh, to německý ob obložený vozy, okay. 6 miliard francouzský dělá a 15 miliard mm. uh, v plus DPH jsou americký starý vrtulníky. Mm. Proč neškrtnete těch 80 miliard? Proč nalíváte 80 miliard korun teď v krizi do zahraničních ekonomik? do německé, francouzské a americké ekonomiky. Vy jim pomáháte za 80 miliard, místo abyste ty peníze vzal a přesunul je k našim slušným ano, lidem. Ano. A oni to nechce to udělat, protože Andrej Babiš, to podle mých informací, aby ho Merklová nechala v klidu jako jo, a nešli po něm kvůli tomu střetu zájmu, ano. tak si právě tak jim slíbil, že koupí tyhle ty obrněné vozy za 50 ano. miliard z Německa a Aby plnil závazky na to, no tak jak ještě koupil děla za 6 miliard a ty vrtulníky starý, no tak ty vrtulníky byly výměnou za ty 30 minut tu společnou fotografii toho na jaře s Donaldem Trumpem, jo, ale no tak Donaldu Trumpovi to bylo jedno, že jo, ten by jinak zájem neměl se sejít, že jo, takže nás to stálo ta fotka Dre Babiše s jeho manželkou a s Donaldem Trumpem 17 miliard korun, no, včetně DPA, takže, a on to nechtějí škrtnout, to znamená, premiér řekne tam normálně, jako jo, že, že už nebudou teďka na podzim peníze na podporu slušných lidí a zároveň 80 miliard do americké, německé a francouzské ekonomiky. Přitom ty armádní nákupy, helejte, já, já, já nechci spochybňovat, že máme třeba obnovovat výzbroj, ale jde to minimálně odložit přeci. Jo, a navíc, ale o tom už jsme mluvili, to, že, že alternativou k americkým vrtulníkům je rekonstrukce ruských vrtulníků, jak to mimochodem udělalo Maďarsko a Polsko. Polsko ne. Takže ne, že tady o kamura si vymýšlí. Místo e, 50 miliard za nový obrněný, vrtu, obrněný vozy můžeme to udělat jako Finsko, který taky zrekonstruoval starý. Mm. Takže vidíme příklady ve vyspělých zemích, v okolí nebo ve srovnatelných zemích, že tady ty, že ty ostatní země takové bezhlavý neskutečně drahý nákupy nedělají. Teď, jako jo takže to byla jedna věc teda, že vláda teda ruku v ruce dělá ty opatření, no a pak jsem se zeptal samozřejmě, to je ta otázka ke které mě vyzývalo, protože já jsem to říkal i třeba ve videu, já jsem se pana Primuly zeptal před všema, byl u toho i pan Hamáček paní Maláčová, u toho byla to no, jasně i pan premiér i pan Primula, já jsem ptal, prosím vás pane ministře e, máte, můžete mi říct, z jakých dat, z jakých tvrdých dat no. vychází ty vaše opatření protože e, přeci víme že Česká republika stát nemá skutečnou podloženou statistiku kolik lidí zemřelo na covid. A já jsem mu řekl, teď tady i, i ty dvě patološky patologové z nemocnice na Bulovce. přeci zveřejnili jo, ten, ten článek, ten rozhovor, a bylo to na Novinkách, že třeba na Bulovce mají v kolonce, že jim tam zemřelo na covid 27 27 případů, 27 lidí. Ale z nich oni pitvali pouze tři. Z těch tří u dvou žádný koronavirus nenašli jako při pitvě. A u jednoho to bylo diskutabilní, že si nebyli jistí. A já jsem se ptal, já jsem se teda pana ministra zeptal, pane ministře, tak jak to, že jsou tedy v Kolonce zemřeli na covid, když žádný covid, když se nepitvá v České republice, a i ty, co se pitvá, ten zlomek, tak to nemají. No a pan ministr se tam přiznal, že, že se tady neumírá na COVID, ale že s COVIDem. Já jsem tam, no počkejte, ale ani s tím COVIDem to není průkazný. No a pak z pana ministra vypadlo, že uh, nějaká evropská uh, zdravotnická organizace, že vyzvala, že se nemá pitvat, poslouchejte dobře, nemá se pitvat, aby se nepřenášela ta nemoc, prý. No tak počkejte, a já jsem říkal, no, pane ministře, Počkejte, takže vy tady děláte plošní opatření, které likvidují prostě miliony lidí. A vy říkáte, že vy by potvrzujete, že nemáte čísla, že jsou v tabulkách ubrtí na COVID lidi, u kterých vůbec nevíte, jestli mm -hmm. na to umřeli? Jo. A pak jsem se ptal druhý dotaz. A můžete mi vysvětlit, proč jsou v tabulkách hospitalizovaných s koronavirem lidé, kteří koronavirus nemají? No a to je ten případ, to, jsou, to je teďka až 40% se říká, lidí z těch hospitalizovaných na lůžkách, u kterých je v tabulce napsáno, stát má a média to pořád prezentují a vytváří paniku, že, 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 jsou hospitalizovaní na covid, tak jsou přeci lidi, jsou takzvaná sociální lůžka, kdy jsou to vlastně lidé ve vyšším věku, se nejoři, jo, kteří žádný covid už nemají, nebo koronavirus, jo, ani nemají žádné příznaky, Jo, původně, původně měli pozitivní test, a, uh, Ale protože ty domovy důchodců se bojí je vzít zpátky, tak, je tam jako... tak, o, tak oni dál leží vlastně na těch hlouškách a jsou počítaný statisticky, jako to uh, uh, že jsou jako s kolonavidem. Hmm. No, a, a pan ministr potvrdil a přímo řekl na to o těchto lidech, to vám poznamenáno, to říkl, řekl, že jsou to doslova zdraví lidé. Já jsem si to napsal, já jsem si to poznamenal přímo přímo tady v zápisu, protože to, to mě zaujalo. Ano, zdraví lidé! On přímo, mm. pan ministr, řekl: Já jsem si poznamenal tyhle, ty dvě mm. slova mm. hned do svých poznámek, protože já si dělám z každých takových jednání podrobný zápis, mm. abych se k tomu mm. mohl vracet, abych to mohl potom taky správně no, komunikovat, jasný, aby, aby mi neuž, aby přesně, přesně co bylo řekl. si no, no, mám z té naší doplňující pět strán prostě po, popsanýho. Že jsou to zdraví lidé, řekl mm. pan ministr, mm. no má na té interní poradě. Takže zdraví lidé, jenom z těchto důvodů, že není kam ty lidi umístit, tak to chápu, že je smutná věc, ale proč jsou teda v té tabulce, že, jsou, že je tolik hospitalizovaných na koronavirus. To znamená, já jsem říkal, no tak počkejte, ale teď vy jste mi tady potvrdili, pane premiére, pane ministře, že vlastně ty statistiky jsou kulantně řečeno nepřesné, neboli sfalšované. A že ty čísla jsou nadsazená. A pak se tady zbuzuje ale panika. Jo, tak to přeci já to považuji za absolutně, no kulantně řečeno nepatřičný nebo šílený že se vyhlašují plošná opatření a tím já to v žádném případě nechci bagatelizovat, jo? Jo, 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 jako vážení posluchači. Já čistě se stažím doptat a dozjistit už několik měsíců, na základě čeho se tady vyhlašují tato opatření, která ekonomicky likvidují Českou republiku, ekonomicky likvidují občany a zvyšují závislost občanů na státu, Jo, protože občané v podstatě jsou velmi omezováni a, a mají prostě problémy. A skutečně se nestačím zírat, co na tom interním jednání e, dneska na moje otázky bylo vlastně řečeno. Mimochodem, a to je teda, e, bylo tam výstřela dostatek adekvátních výroků, například já jsem usiloval o to, aby se pokračovalo v programu Antivirus B. Protože mě překvapilo, že všechny opoziční strany na dotaz pana premiéra tam řekli, že tam byly předsedové všech opozičních stran, pan premiér, pan minister zdravotnictví, pan Hamáček za ministra vnitra, paní Maláčová a pan Havlíček, ještě tam byli. Takže pět členů vlády. A já jsem říkal, hlejte, oni říkali, ne, ne, antivirus, C, všechny, antivirus B, všechny opoziční strany říkali, ten klidně už můžete zrušit. No, to je, to je ten program na udržení ne, pracovních ne, míst. Ne, ne, já a já jsem řekl, počkejte. Jak to myslíte? Teď nejenom antivirus A a, a C, no to C, mimochodem, jsem prosazoval já na jaře, a řekl jsem to panu premiérovi, on chtěl jenom A a B, a C, to je to odpuštění toho sociálního pojištění, jo. jo, aby to teda hradil stát, jo, protože to taky strašně pomůže. No ale to Bčko, to je přesně ty firmy, typicky cestovní ruch, jo, ale to se netýká přímo, jako, a to se týká mě jako mě jako jednatelek, to se týká zaměstnanců, to je podpora pracovními zaměstnanců, aby, aby si on nemyslel, že, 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 že já lobu sám, za sebe pro svou firmu. Firma z toho nic nemá, to je podpora pracovních míst, jenom to jde na, že vám hradí často platu, co stejně vyplácí zaměstnancům. A, a, no a já jsem řekl, počkejte, ale to B, to přeci musíme nechat. Protože je tady spousta firem a spousta živnostníků, který právě kvůli těm opatřením, ne že zavřou provozovnu, která je do ulice, ale druhotně má, má, má přeci ty problémy. Ale to, co jsem, a pan premiér na to řekl, a to je to, proč vám to tady vykládám. Řekl, protože já jsem říkal: Hele, v tom cestovním ruchu to jsou restaurace, ale i zaměstnanci v cestovkách a průvodci a, a výrobci tradičního českého skla. No, prostě se tam vyjmenoval všechno a on říkal: No, ale pane Okamuro, v České republice je nejvyšší počet restaurací na počet obyvatel. On řekl: hmm, Takže hmm. Je o jemu, on to řekl, že mu nevadí, když tady restaurace budou krachovat. A hmm. on přitom tohle je to je ten argument on vůbec nezohlednil že v České, restaurace, v České republice je víc restaurací z toho důvodu, protože máme hodně turistů. Jako proto je tady hodně restaurací mývali Jsme, Jasně, jsme. ale proto je hodně. Aha. Ale mě ta, jako ta mm, pana ministra, mm, teda pana premiéra Babiše, když řekl, ať klidně restaurace zkrachují, mm, protože jich tady stejně moc. Ale on si neuvědomuje, že jich tady víc právě kvůli, uh, právě kvůli tomu cestovnímu ruku. Mm, Takže on by klidně hodil prostě občany na dlažbu prostě, zaměstnance, mm, mm, jo, jako mm, některý. Mm, ale co bylo skutečně, ale skutečně problém, a to bych tady ještě poznal jako poslední, protože ten zápis je opravdu široký, je, víte, že ministerstvo, víte, že ministerstvo, ministerstvo zdravotnictví dělá výběr řízení na profesionální agenturu, cituji opět pana Primulu, profesionální společnost, Proti dezinformacím? A. Tak to je úplná novinka. Ministerstvo zdravotnictví. Ano, a teďka vám řeknu, jak to probíhalo, teda jako velice, uh, tak jako komicky, kdy uh, komicky, ale teda uh, dost jako trpce to říkám, Tragicky, že, uh, že najednou tam pan, pan ministr Primula řekl, uh, no a víte, my ještě vybíráme agenturu, na, uh, agenturu, která bude bojovat s dezinformacemi kolem koronaviru. Hmm, hmm. A Profesionální společnost, řekla, ano, tady mám v zápise. A to teda zaujalo jedinýho mě. On to řekl tak mimochodem v rámci jedné dlouhé věty. A já jsem se přihlásila, a řekl jsem, prosím vás, mě tady zaujalo o tom, co jste říkal. E, jako vy jako ministerstvo spravedlnosti, ta zdravotnictví, budete dělat výběrový řízení na, na profesionální společnost, a já bych se vás chtěl poprosit, jen No dobře, vy jste vláda, tak je to vaše rozhodnutí, ale můžu vás požádat, aby to nebylo spolitizované, protože jsou na, jsou na ty vaše opatření, jsou různé názory, jsme tady různé politické strany a i naši voliči na to mají různé názory. Já bych byl nerád, aby to bylo jako u pana Hamáčka, že, že, takzvané, že tady agentury takzvaná předsudečná nenávist vytváří pojmy a zneužívá Ministerstvo vnitra pro, pro politický boj s nepohodlnou konkurencí. A teďka a teďka najednou pan premiér si vzal slovo. Říkal, počkejte, pane komorce, co to říkáte? Já přeci, kdo tady říkal, že se bude vybírat agentura proti, proti dezinformacím na misluv zdravotnictví, já jsem říkal, no pane, premiér, to teď řekl pan ministr Primula. Hmm. A pan hmm. premiér se asi přeslechl. A nebo to neposlouchal, to ho říkal. Říkal, pane ministře, prosím vás, vy budete vybírat nějakou agenturu proti dezinformacím. No, on to teda musel zopakovat. Ministr Pribla řekl, no ano, my tady vybíráme agenturu ve spolupráci mm. s ministrem Nitra Hamáčkem Zaca proti máj, dezinformacím. Mm. A teďka pan premiér Babiš se zeptal, no tak pane ministře Hamáčku, vyjádřete, můžete se k tomu vyjádřit, vy vybíráte agenturu proti dezinformacím. On řekl, ano, je to tak, my s ministrem závodnictví vybíráme agenturu mm. na boj proti dezinformacím. No, já jsem si vzal slovo a já jsem vzal slovo, no tak pane premiére, jako já vás chci znova důrazně požádat. Jako dobře, já vám v tom nezabráním, protože my jsme opoziční strana, ale je to vaše rozhodnutí, ale důrazně vás tady žádám před všemi, aby to nebyla nějaká agentura, jako alá tady prostě ty agentury, které tady jsou, tady je tady zakládají prostě členové tady strany zelených a žít Brno, hmm, vy tady ten demagog.cz, což je v podstatě agentura hmm. u člověk, která má špinit jenom vlastence, hmm. vůbec nemají pravdu samozřejmě to už jsme tady ale probírali, oni označili tenhle ten demagog.cz v minulosti za nepravdivý můj výrok, kdy jsem říkal, že ve Švýcarsku se hlasuje v referendu o daních. No, ovšem já jsem měl pravdu, protože ve Švýcarsku se, se hlasuje hlasovalo. o všech ústavních změnách, Aha. a v ústavě je výše DPH. Aha. A oni skutečně tam proběhlo Aha. referendum před několika lety Aha. o tom, zdali mají zvýšit DPH. Takže já jsem měl pravdu. Oni lhali, Všude to zase po domluvě s těmi médií rozšířili, že o kamurál Přitom jsem měl pravdu. a tam se mi odhalil, že je to prolhaná úplně agentura. Ale jenom mají takový hezký název Demo.cz a založili v Brně členové Žít Brno, které propadlo ve volbách, že už minulý komunální, to je ten Holan. A, a, pak a strana Zelený, že jo, a s ještě, jo. Takže chtěl jsem jenom říct, že takže neskuteční věci se tady dějou, takže oni vybírají agenturu proti Já jsem znova požádal pana premiéra Babiše hned zápětí tam na tom před všema, tak, pane premiére, já jsem vás opravdu požádat, abyste dohledl na to, aby ta agentura aby se nezneužívala k politickým boji. Jo, jestli chcete s něčím bojovat, tak ať je to věcný. Jo, já s tím nesouhlasím, jsem řekl. Jo, ale ano, a, pan, a premiér Babiš ty teda před čem musel říct slovo a řekl, no tak já tady, jak říká pan Kamura, já, my to nebudeme zneužívat prostě k politickému, k, k politice a já vám teď říkám, aby se to nezneužívalo. A tím se to ukončilo. Hmm. Ale co se děje? Co tam hmm. oni potají, zase dělají, všimněte hmm, si. ten mají šikana zase lidí s, s, s opačným názorem. Ale dokonce z ministerstva zdravotnictví. No jo, ale oni nejsou schopní dát, dát data, vyhlašují hmm, opatření. No. Jako jo. Oni nejsou, uh, uh, oni nemají hmm. připravený ani ekonomická podpůrná opatření, lidi se určitě v nouzi. A teďka ještě chtějí všechny umlčet, jako jo, k, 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 který budou mít nějaký protinázor a kritiku, agenturu proti demo eh, eh, proti, proti dezinformacím v a a za za peníze. No, kde to kolik, jsme? kolik na to vyčleniny neřekl, premiér? To, to, to už jsem se neptal. Jako, no. jako protože tam my jsme na tu poradu měli hodinu a půl a no, já no. jsem byl rád, že jsem se zeptal na své věci no, a to, že jo, tam se probíral ta X další věcí, jo, tam se probíraly všechny, všechny návrhy a tohleto. Ale poslední věc, co bych tomu řekl, je. Jo, tady, že se bude. Mimochodem, ještě dvě věci, tak krátce. Za prvé jsem vyzval, aby uh, pan ministr Primula vláda představila konečně nějaký plán. Protože ty opatření se dovídáte v úzovká ze den. Dá, a, jo, a to právě taky vlastně drtí ekonomicky občany a tu ekonomiku. Vždyť přeci, já už jsem tady dlouho vyzývám, už několik měsíců vládu, Ať, ať, aspoň, když už teda tohle to dělají takhle, tak ať přes, my jsme bohužel v opozici, že jo, takže prostě to je to vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM, takže oni za to můžou, oni, oni vlastně mají tu odpovědnost za to, oni dělají ty rozhodnutí většinovým rozhodnutím, ale Uh, já jsem říkal, uh, tak představte plán, představte třeba dobře, tak když když bude tolik pozitivně te te testovaných z vašeho pohledu, teda už musím říct až takhle, protože se ukázalo, že ty data Dále, nejsou, nejsou Z vašeho pohledu tak uděláme taková opatření. Když to bude takhle, tak uděláme taková. A, když takhle, tak to bude taková, aby se lidi aspoň měli na co nachystat, když už to takhle děláte po svým. Jo. A oni nejsou schopní předložit ten plán. Pan ministr Primula, já jsem to vyzývám už každý týden, k tomu vyzývám i ministra Vojtěcha. Teďka říkal na začátku toho týdne pan ministr Primula, že to představí zítra v pátek. No tak, místo toho představil tady opatření a plán ještě nepředstavil. Tak jsem zvědavý, jestli to zítra něco představí, když to říkal z kraje. Já ne. jsem dneska četl, že to chtějí říct z pátek, ale že to už vyhlásili dneska po schůzi vlády. No a nevyhlásili žádný, žádný plán, jak víme. Jo, vyhlásili jenom další, opatření. další plošní opatření. Takže vlastně. Ale hlavně tam řekl, že by rád otestoval celý národ a předpokládá, že některý nebudou chtít, ale byl by rád, kdyby otestoval během krátké doby, 14 dnů, aspoň 6 milionů lidí. Tak a na to vám zase odpovím, protože to jsem se taky dobře, tak jsi to začal, mám to tady zase v zápise. No a tam pan ministr řekl, že bude mít 500 tisíc testů sponzorsky. A já bohužel jsem byl v časovém tlaku, tak už jsem se nestačil zeptat, tak jsem to aspoň řekl dneska jednomu novináři, aby se na to on dozeptal, tak se to poznamená, hmm. uvidíme. Že prej sponzorsky, tak jaká farmaceutická firma to teda bude sponzorovat a co za to bude chtít, jsem se chtěl zeptat. Jo. A to už jsem se nestačil zeptat, takže se omlouvám, myslím, že i tato informace by vás zajímala. Ale já prostě jako se snažím ptát, byla na to hodina a půl, mám tady čtyři stránky, tak to. Ale, takže se na to dozeptám ještě opět. Jo. Ale ještě poslední, co bych řekl, že prý se bude dělat kampaň na propagaci e Jo, Bude to drahá kampaň zase z veřejných peněz. No, to teďka nechci hodnotit. Ale chci hodnotit, že budou najatí vybraní umělci na tu kampaň. A já, proto tak, my jsme bohužel opoziční strana, takže opět tomu nezabráním, protože to si rozhoduje vláda. Ale znova jsem si vzal slovo a říkal jsem, počkejte, ale tak když už to teda Budete dělat tu kampaň za ty veřejné miliony zase. Tak jako ta agentura proti dezinformacím, no to je prostě jako tak prosím vás, měli byste vybrat aspoň umělce, ne ty, ne Alá Klus hmm, a paní Geislerová, já proti ním třeba nemám nic proti ním jako herci, ale prostě jsou z toho spektra prostě, který je úplně prostě ne, proti vlastencům, Proti aho, vlastencům. Aho, aho. Tak aspoň to udělejte, tak jsem říkal, když už to budete dělat. Ať jsou tam i umělci i teda z toho druhého spektra. Jako já jsem žádný nemenoval, a víme, ale víme, že třeba vlastenecky zaměření umělci, jsou typicky třeba herec Ivan Vyskočil nebo, nebo Dan Hulka, že jo, a tak dále, že jo, a tak podobně, že nebo uh, nebo Michal David se taky jako, uh, hlásí, uh, jako nemá problém prostě jít na prasky hrad třeba a podobně. Takže to jsem teda i k tomu vyzval, ale ještě se vrátím uh, jenom jednou větou, nebo pár větama k té agentuře proti dezinformacím. Já jsem říkal, takže vy místo, abyste srozumitelně vysvětlili ty, co děláte lidem, protože nemáte data nic, tak místo, abyste jim to srozumitelně vysvětlili... Tak vy si, radši najměte, vy si radši najměte místo srozumitelného vysvětlování a podložení toho, co vy děláte. No. Jako radši agenturu proti dezinformacím, no. která bude šikanovat ty lidi, kteří si myslí opak. No. Já jsem říkal, no vážení, tak teda s tím fakt spokojený, tak nejsem. A já říkám, já to nebagatelizuju, jako jo, ale já se snažím prostě dopátrat, jo, aby ten můj výklad si někdo z vás jako nebral, že to nějak tady bagatelizuju. To už nechám vyhodnocení na vás, ale za sebe říkám, že se plně potvrdilo po mém dnešním setkání s Andrem Babišem a s ministrem Primulou a dalšími, že prostě nemají to podložený. Jo, takže já neříkám, je to výmysl nebo není výmysl. Já se snažím dopítit informací. Jo, jako jo. A, a na závěr musím říct, že se musím opravdu ohradit proti tomu, když mi někdo říká, hele, on to bagatelizuje. Ale přeci to, že se ptám na informace, které nejsou, přeci není bagatelizace. Přeci chceme se dopídit toho, proč a jak to se dělá. Pravdy. No, no takže to v podstatě trošku monotematický dneska, ale možná to pro vás jste tady slyšeli informace, které vás překvapily no, některé. Teda velmi teda asi, že jo. Tak, ale protože už máme 20.50 a ty budeš muset odjíždět do té české televize, No, takže je to přímý přenos, no. Je to přímý přenos, takže vážení přátelé, nedá se nic Ještě jsme dělat. tu Arménia, ne, ne, a Ne, ale to to necháme na příště. No, možná jenom já řeknu jednu větu. No, uh, no. podívejte se, tak, že se mě hodně lidí ptají. Jak víte, tak prostě za velice malého zájmu médií téměř žádného probíhá válka mezi Azerbajdžánem a Ano, za Azerbajdžánem a Arménií. Prostě islámský, muslimský Azerbajdžán, který podporuje turecko Turecka, a křesťanská Arménie. A já prostě říkám, že prostě je to opět snaha Turecka, o, prostě oni mají tu ambici té osmanské říše, jo, a no prostě my jsme na straně arménů. Samozřejmě toho našeho postoje, že jsme jednou stranou, která o tom veřejně mluví, tak už se u mě ohlásil azerbajdžánský velislanec. Arménský taky, ale s tím se potkávám, protože samozřejmě, já jsem byl jeden z těch to už jsme probírali, ano, ano, ano. já jsem byl ten jeden z mála, který v minulém volebním období prosadil uznání, oficiální uznání genocidy Arménů, Turky. Ano, a 15%. a an, Naopak, uh, arménský velice především mi říkal, že tomu celou dobu bránil vlastně v českém parlamentu předseda ČST Hamáček, tehdy předseda sněmovny. A já, takže mám schůzku s Azerbajčanským Vyslancem se u mě ohlásil, jestli, bych, jestli by to tak přijde v pondělí za mnou. Je to slušnost, protože mm, mm, že, mm, mm, samozřejmě jako místo předseda sněmovny rozhodně nebudu odmítat jakéhokoliv velvyslance, když, když si chce vyměnit názory. Takže já si ho poslechnu, chtějí mi to vysvětlit. Angažuje se v tom i náš poslanec, angažuje se v tom i náš poslanec Jaroslav Foldina, Uh, takže uh, bude u té schůzky uh, Jiří Kobza. Uh, takže si to poslechneme a samozřejmě chceme mít informace a není to, není to, nic proti ničemu. Takže komunikujeme. S arménským vyslancem byla schůzka včera, to se sešel teda uh, jiný poslanec SPD, že já jsem neměl čas. A, uh, a, já jsem se sešel s ním stejně před třema týdnama máme, a zervačanské vyslance máme. Ale naše stanovisko je jasné, naše stanovisko se mění nebude. Prostě ten náš pohled je, ale necháme si to samozřejmě komunikovat, budeme se všema, protože je to slušnost a tak se dělá politika. A já jenom dopoda úplně nakonec dodám, že SPD byla jediná strana ve sněmovně, která se postavila proti agresi Turecka a Azerbajžánu proti Arménii. Ano, je to tak. nikdo jiný se neozval. Všichni mlčí. Všichni. No, a je to opravdu a jak víte, tak Arménie je nejstarší křesťanský Všichním národ. To, ano. Mimochodem, že jo, jo a uh, opravdu je. V pozit ve složité geopolitické situaci na Kavkaze. Kdo to ví, jak to tam je? Tak se podívají na mapu. Tak, tak je to komplikovaný. Tak. Vážení přátelé, to už bylo úplně všechno. My se s vámi dneska loučíme. Příště to snad bude už normální, normální pořad s normální stopáží teď to mi musí udíkat do té české televize. To tak díky tak děkuju a do se budete dívat od desíti na českou televizi. To tak te... se, tak se těším na viděnou s vámi. <laughs> tak, jo. dobrý. Vážení přátelé, to bylo ode mě všechno. Já se s váma taky loučím ze studia Beta a budu se těšit na slyšenou zase zítra.